A to vlastně hraje o tom, že nemusíte mít peníze. Stačí, když si jenom lidi tak trošku myslí, že je máte. A o tom se vlastně hraje celá hra. Přesně tak. Hm? Líp bych to neřekl. Ono se to hraje od minulého roku, vy jste měli premiéru někdy na podzim. Mm-hmm. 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 No tak samozřejmě my s tím jezdíme, v Praze hrajeme v divadle u hasičů a myslím si, já nevím, nebo úspěch to má. Je, má to úspěch a já osobně mám tuto hru hrozně ráda, protože už jenom vlastně jsme se dali dohromady kolegové, kteří spolu chtějí hrát, baví je to spolu hrát, což je dost důležitý, Pepa mi to potvrdí, že když trávíte čas na představeních a na zájezdech s lidmi, s kterými třeba úplně si nesedíte, tak to není nic příjemného. Takže já jsem si tady tou hrou splnila sen, že budu hrát s lidmi, s kterými chci a co chci a pod panem režisérem, kterým chci, takže tady to představení je můj sen, který jsem si splnila sama sobě. Eva má pravdu, protože první, co vám vždycky zavolají, tak každý si myslí, že se ptá člověk na peníze, kolik za to budu mít a to ne. První, než dneska zavolají, kdo v tom hraje, no. Protože s těma lidma budete trávit hodně času. Jezdíme i několika denní zájezdy, takže pak opravdu je to vlastně rodina pro vás druhá. Takže takhle se ta parta vlastně schází, takhle se schání, on to není tak jednoduché, i z psychologického hlediska. A kdo s tím přišel? Pan Kracík to myslel, že se bude hrát toto nebo kdo? Tady s tou hrou, vlastně tady tu hru našla Vlasta Žehrová, která se normálně alternuje s Kamilou Špráchalovou. Oslovila Kamilu Špráchalovou a obě dvě oslovili mě, protože každá z nás umí něco. Já umím sehnat partnery a sponzory na tu hru. Výborná organizace. Chtěla jsem zkoušet s Petrem Kracíkem, takže jsme se domluvili, oslovili jsme Petra Kracíka. Hru jsme nabídli agentuře Harlekin, že jsem ji už nechtěla prodávat. A vlastně jsme si to tvořili s Petrem Kracíkem, Vlastou Žehrovou a Kamilou jsme si vlastně tvořili ty kamarády, ty přátelé, s kterými jsme chtěli hrát a hlavně kterým to bude i sedět samozřejmě. Přesně tak. Poslední otázka, už jste byli chrudimi. Já teda určitě, jo, prošel jsem si náměstí a tady jsme sem jezdili s Karlem Hermánkem do divadla. Já jsem byla tady v Chrudimi kdysi dávno ještě na škole, když jsem studovala DAMU, tak jsem tady byla na prázdninách u babičky Martina Dejdara s Jirkou Lávou, jsem s celou naší partičkou, takže jsme tady užívali tenkrát Chrudim hezky. Dobrý večer, vážení diváci, prosíme vás, abyste si vypnuli své mobilní telefony, děkujeme. Musel mít nějaký důvod, abych tuhle směšnou kontrolu vůbec zahájil. To byste, co já vím, to byste například musel napsat udavačský dopis. Samozřejmě. Co mám napsat? Mám kontrolu z finančáku! Já! Přilep. Spát. Ne,
mi nijak zasahovat do Strobinského obrazu. Stojí to celé jmění, jmenuje se Otvírák a Otvírák je fuč. Dobrá, přijď. Ale chci si být jistá, že to bude. Umělecký předmět má vydržet celé století. Představte si obraz ukřižování, kde by Kristus vypadl z kříže. Dobrá, jste večer volání z finančáku. Ten hajzl. Nic. Přece jenom bych si dal trochu té whisky, děkuju. Zatímco jste mluvil se svou ženou, položila jsem si jednu otázku. Jako? Jak on asi miluje. Tak jasně, že ne, instalatér. A když bude negativní, tak mě vyjedí. Já to zapomeň, ty mladí děti. Měl jsem na své lodi několik takových žen a mám na ně ty nejlepší vzpomínky. Navídly mi svá krásná, bezchybná těla. A to jenom díky této studené placaté věcičce kreditní kartě. Neznám tento druh žen, asi jsem něco zmeškal. Takový člověk nemá na jednu plavku, ale na celý život. Hej! Tady Tulu. Kontrola z finančáku.